Tak vítejte po páté na Divokém západě. I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill and realized there was real Takže money to be jsme tu made. That's why I opět went after v Henry hospodském vyprávění. Pokračujeme dál. Epizoda 3 teď začíná. No, my sice točíme už pátý díl, ale teď máme epizoda 3. Je fakt, že taky ty naše videjka jsou kratší. Vždycky tak, aby jsme to nějak jako natočili od do. Tak jak to vypadá, že bude nějaký důl, teda těžební. Začíná to dobře v krajině. Máme tu naši oblíbenou pušku, jo, ten je dobrý. Gold mine, no, jdu na zlato, no, to bych si nechal líbit. To mě nevěděl vůbec, chudák. God made men. Samuel Colt made them equal. Why would you be nervous? No one has the cojones to do this. As long as you don't light up a cigar, we're fine. Yeah, besides, George is up there on the rocks with that rock. Bylinka nejde rozstřelit, škoda. Vypadly nějaký suroviny, nebo náboje aspoň. Sukulenty všude. Říkali, tam to byl jak nějaký Mexikánec. To nevyskočím, to jo, nebo já nevím. Pak je, ne, to, to. Jestli mě něco v těch hrách štve, tak mě vždycky dokáže vytočit takováhle blbost prostě. Tak tam vylez, kurva, nebo tam vyskoč. No, tady na takovou výšku vyskočím a tam ne, jo. To jako ty vole, to jdou někam taky. Tak se zhrají, co bude tady teda. Taká jeskyně, nejlepší žebřík. Ale. Klobou, to je pství hned na začátku. Čekaj, jak si to koupíme, ty, co to je. Make time, zlepšíme si čas. Budeme lepší Max Payneové. Já tak nevím, v který další hře vlastně bylo dobrý zpomalování, tak možná Vantec nebo někde, nevím, možná mi to napište do komentářů, jestli to pořádně nepamatuju. Max Payne určitě. A pak mám takový dojem Vanta, že tam se snad střílelo i do zatáčky a to, jako v tom filmu. Jo, to mám přestřelit ho ve vzduchu, jasný. Jo, nejí napálil. Jsou daleko, no, docela dost. Taky taková zajímavá mapa, tam je pozadí je pěkný. Škoda, škoda, já občas, když takhle hraju, tak nestíhám vnímat to okolí, zejména pak to pozadí, člověk to vždycky se zakouká, odkud letěl dynamit.
kde to je, tamhle hlava kouká a vůbec si nevšímám, že na pozadí jsou tak hezký, jakoby, tak tam jsou ty hory kamenný, ty těžební věže nějaký, nebo co to má být, obloha docela i místama pěkně nakreslená. Občas je to škoda, no, jako hledat furt nepřítele, čumět, vykoukaný, takový vybedněný je člověk z toho. No, tak to je docela dobře jsem je dal. Ani jsem si nespomalil čas. Odkaď. Jo, ne za mnou, aha. Tak to i sedlo, byl son of bitch, syn děvky. Byl za mnou syn děvky a chtěl mě se jmout ze zadu. Tohle už bych ho přestřelil, tam by to spadlo. Dva jsem trochu, i třetí, jo. Jsem nějaký dobrý teď. No, soudky. Tak jsem trefil i sám sebe s nad tím výbuchem. Jsi nějaký šrapne a dochází mi na B, to dobí. Někdo tam furt zve, furt. Já, tak jsem trefil zase sám sebe. Dobrý, že i ty sudy jsou zvýrazněný, když zpomalím ten čas, tak vybarvej i ty soudky. Furt tam někde někde řve. Kde ty? Ten je tam. To mu trefila hodně to jo. Střelíme pár sudů, a náboje konečně. Pár sudů a hned se nám udělá tady víc koukatelného místa. Tak, půjdeme dál teda. Nějaká cestička. Najít, co to je, vstup do dolů. Dolů. No, tady jsou ti těžební věže, kola. To pěkný to je. Fakt je to pěkný tady. Tak tady to asi nepůjde, to mám tu zavolený. Tamhle, už to vidím. No a tak zase, jak jsem říkal, jak to vypráví, tak je to dobře udělaný. Jo a ono vlastně tady můžeme jít s touhle cestou šup. A vlastně, jak to vypráví, tak najednou se nám objeví cesta. To se mi strašně líbí na tom vlastně. To, já nevím, jestli to vůbec nějaký takovýhle nápad už v nějaký hře byl. A je to opravdu takový hodně dobrý, originální, že vlastně. A ono to vlastně bylo úplně jinak, tak jako prvězdy. Oni to, já jsem neříkal, že to byli indiáni, že to byli v indiánském stylu, že vás napadli, jako. Tak je to vymyšlený. Jo, pěkný dostal. A dva, jo, jsem trefil. Dva výstřely a dva mrtví. Je, přiběhne. Nechtěl, že už tam nikdo asi není. Tak jsem se netrafil, tyjo. Ten mířil úplně pryč, s bokem jsem mířil. Jo, hore. To, ještě je to lehká obtížnost. Normálně bych byl asi rozstřílený jak cedník. Tak je to jenom hra, hrajeme to pro zábavu.
it's easy to get all turned around. And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. Some of those shafts could be as deep as hell. No, asi tu se stupno střílejem. A single stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion. Přeskočit, jo, jo, tam je karta. Tajemství. Take secret. Máme druhou. To já ani nehledám. Tak to vypadá, plus minus dvě jsou po cestě a dvě jsou někde pak schovaný v nějaký odbočce, kam člověk ne to, možná ještě dokonce nějakou, než to skončí, tak třeba ještě jednu najdem, ale většinou ty všechny nenajdem. Tak a vede tohle. Já to vypadá, že se vracím do toho dolů. No, tak to půjdem hodem třeba. Reflexes often make up for lack of common sense. Luckily, I was easily bushwhacked. I would just need to be careful not to blow myself to kingdom come. Nebyl to asi moc dobrý nápad to tam odpálit takhle ten sud. Gunpowder and dynamite everywhere. The body has to know what he's shooting at. All it takes is one tiny spark, and boom. Říká, špatný výstřel a všechno vybuchne. Jdu nahoru. Aha, tak to opravdu nepůjde, že sudy nestřílet. Byl jsem se teda snažit. Sudy ne. Ah. Teď potřebuji mít životy aspoň jako kočka, abych se dostal dál. To jsem trefil asi i s tím sudem. Ale mířil se na hlavu, a hlavu dostal, ale sud taky. Nic pokojí. Jo, teď to prošlo. A tady další. Pěkně. Pěkná zpomalená kůlka letěla. One wrong bullet could have turned that mine into a dad blasted tube. Ty jo, trefil mě přímo. A hlavu mě trefil, a já jeho taky asi. To je to. Celou dobu taková flákárna a teď docela ne to nestíhá. Aha, co teď? Mám utíkat teda pryč. Co myslíte? Utíkat? Musíme utíkat rychle pryč, teda vypadá to, že to tam nějak padá, že to tam vybouchlo. Jo. Tak,
Tohle bylo sice efektivní, ale nemířil jsem já, jenom jsem mačkal. Jo, ale mě tam byl ještě vozík, tak dobrý, jo. Já jsem jenom střílel a mířilo to samo. Taky to polodemíčko. Tak, a zase vypráví. Asi jsme umřít měli a půjdeme teda jinou cestou. Jo. It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time. Of course, me and I had a problem with heights. That scaffold and scaffold. Takže jsme si tu cestu vyzkoušeli, umřeli jsme a teď to vypráví jinak. To je taky dobrý. Even though I had a younger man's reflexes. No man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. I needed to make a leap of faith. Which ain't easy when you're suspended between heaven and hell. Co přeskočíme tady? Uvidíme. A to vyprkne pod náma. As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. That 10,000 they put on his head would go a long way to help me find Uncle Bob. And I had made it my mission to settle that score. Třetí byl nesmrtelný nějaký. Nebo běhl moc rychle. First, I would have to make a choice. Take the elevator or climb the ladder. Mám si vzít výtah anebo žebřík? To byste si vzali vy. Ještě tady nic není, jo. To byste si vzali, já pojedu výtahem. Nevím jak vy, já po žebříku nepolezu, když si můžu vybrat. I picked the more convenient and more dangerous route. Nevím, co je víc nebezpečný, jestli žebřík nebo výtah, no, asi bude vůbec nebezpečný. Nebo to bude na stejno, a už do mě střílej, a kde je tady? Chci to zpomalil ten čas. Was a mad dog killer. Nějaký slepý tady. Jo. A je to asi mrtvý odkač. Ani nevím odkač, nějaký slepý to tam je, něco jsem přehlíd. Tak počkat znova. Jo, tady je cesta po kolí hned, kterou jsem přehlíd, tak ale ten hlíd můj ho zastřelil. Jo, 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 was taking him down would save a lot of lives, including my own. Jenom je. A moje super. Demíčko, tak to bude tady zase nějaký hlavou. Co myslíte? Hlavmen. Henry Plummer. Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was going to take some doing. I'm going all medieval on your ass. Střílí taky dobře, jako. Nějak ztratil úplně. No, už jich tam zase víc, kurňa.
tam, dobrý. Oba jsme dostali. Ten Henry, co to je? A je to, dostali jsme to na kebuli. Nevadí, zkusíme to znova. To znova. Jo, tak jsem ho sejmul jeho dynamitem. A hned ten má život žádnej. Vrátí, jo. Hodně mě rozstřílali. Zase půlku po mě střílili. A jsme ho trefili koltem. No ten kol je taky dobrý, pak mě střílí hodně rychle. Puška je dobrá, přesná, ale zase střílí pomalu, no. Tam jsme ho dobře trefili tou puškou.